ještě 1,2 desetiny vteřiny mají Děčínští k tomu, aby zvládli poslední útok. A zvládají to! Krásná střela! Jakub Kaša bezprostředně pro přijetí pasu od svého spoluhráče vystřelil a rozšířil tak děčínské vedení na 7 bodů. Ale opět máme možnost vidět. Tady podskočil přihrávku, rychlá střela, šťastná střela, ale pro střelce to nejdůležitější, střela úspěšná.